The Incredible Machine je hra na přání od uživatele Pan Péro tamhle dole. A já si to jdu teďka zahrát. Mám to tady spuštěný, nebo nemám ještě, teď to teprve spustím na webu. Jsem zvědavý, jak mi to půjde teda. To teda nevím. Já mám takovouhle podobnou hru, jmenuje se to Create, originálku. To je něco podobného, aspoň podle pohledu. Ale tohle je teda starší. Teď budu asi umisťovat různý tyhle přístroje, abych něco někde udělal. Tohle vypadá teda promakanější než tamto. I když je to nějaký teda cukatý. No, takže oni tady splnili to, že ten nápis T spadnul dolů a už je to správně. Něco se děje. Jo. Takže tady mám nějaký puzzle 1 tutoriál. Dostaň míč někam. Co je to hůb? Nebo hop? Asi sem. To je nějaký zmenšený, že je to tak kostkatý, že ani nevidím, co je tohle. No zkrátka, mám ho dát. Někam mám dostat míč. Tady si ještě asi můžu nastavit různou gravitaci, tak. Jenom v nějakým free módu. Teďka do toho nesmím hrabat. Tady vyber puzzle, to nechci. Volná hra nechci. Restart level nechci, tady muzika, to zatím nechám, takže asi play, že jo, co tohle. Zatím nic, tak doufám, že to nebude na čas hlavně. Bonus, jo, takže mi ubývá jenom bonus, dobrý. Tohle je balón a to mám dostat asi tady do, jo, do koše, tohle je koš. No. Tak co se tady dá dělat? Asi mám použít něco, ale počkat, jako odstartuju. Co? To je možná dopředu, dozadu, kam jsem to umístil. Tohle je nějaký řemen. Aha. Co to je? Nějaká slánka. Já jsem to zničil. Jo, to byl koš, jakože to mám zničit do koše. Aha. Tak tady to takhle. Jo, ono se to rozjede, ten balon, už to chápu. Tady dám takhle cestičku. Takhle. A se mě dá si o kousek níž, dobře. Ale jako jak to rozjedu, to ještě nevím, zatím to tady jenom napojím. Tohle by mělo jít spojit. Aha. Problém. A tohle je co? Tohle to rozjede. Něco mi tady nesedí. Jo, to je křeček. To je nějaký pohon. Křeček, který tam bude běhat. A proč jsou tady ty koule? To mi tady překáží. Takhle, běhej křečku. Jak tě jako rosto. Můžu otočit. Aby točil s tím pásem. To je blbost. To by mohl rovnou točit s tím nahoře. Ne, nemohl vlastně, to by byl v cestě. Tohle je taky v cestě. Tady by mohl točit. A nebo ten řemen nevadí? Co tohle teda? To je zpátky? No, tam to zatím nic nedělá. Křečku, dělej! Jeď! On nejede. Mám ho nějak zapojit. Mám zapojit takhle. Aha! Jo, teď je to tam zapojený, dobře. To nevím teda, jak mi to pomůže, ale zapojil jsem to. A křeček nejede. Nevadí. Teď mám ještě jeden tenhle ten. Čemu by to mohlo být? Čekat, nemůžu toho křečka. Hele. Jsem to přetrh. Ne, dál ne. Sem to můžu dát, to nevadí. Co kdybych ho dal sem a natáh
to odsaď. No, odsaď sem. Tady bych zrušil. Odkřečka. No, to tam nejde, sakra. Tak hezky jsem to vymyslel. No, můžu dát do vzduchu. No, on je to asi daleko. Jo. Mhm. A takhle ho taky můžu dát. No, můžu. No, to je sice hezký, ale počkat, já bych to nějak odstartovat, ne? Tady lítají ve vzduchu tyhle ty věci. A ono to potom spadne, ale. Aha, teďka to teprve umisťu a pak to asi nějak odstartuju. A začne fungovat gravitace. Ale já tady žádný start nevidím, to jo. Takže to bych měl blbě. Takhle bych to dal vymalováno. Bude takhle točit, ono to pojede, spadne a je to. No, a teďka kde? To tady. Start mašina. Aha. To odstartuju. A s křečkem to ani nehlo. Koule spadla. Nevím, čemu je. Křečku? Počkej, když dám křečka do vzduchu, spadne. Taky nespadne. Křeček nefunguje. A proč mám ještě dva? Na každý pás mám jednoho křečka. Já jsem skončil v tutoriálu. Křeček. A co když dám sem a schodím na tu kouli, co se stane? Na to mám mít určitě. Tohle dát sem. Ne, křečka to vyděsilo. A začal makat. A já jsem původně myslel, teda teď mě napadlo, že tohle bych měl dát sem. Vláze to křečkovi na hlavu, to je divný. Co to udělá? Spadne to samozřejmě na tu jinou stranu, než chci. Jenom takhle. Joj, tak, já už to začínám chápat. Já musím ty křečky tak vyděsit všechny, aby jeden děsil dalšího, až se vyděsí ten nahoře, který to rozjede. Takže takhle. Ta koule nabourá do něj, on se vyděsí a začne makat. To asi nepotřebuju už, ne, tohle. Tady bude křeček, který se vyděsí a začne makat takhle. A je to. To bylo rychlý, sakra. Je, až nějak moc. No jo, úplně jednoduchý bonus 0. Dobře. Jo, bonus 480, no jsem to už odečetl. No jo, jak se pokračuje? Klikni. Dobrý. Chceš do dalšího? Chci do dalšího, jasně. Tak to jsem teda nečekal, že musím vyděsit křečka, aby začal fungovat. Takže já jsem si nepřečet, co mám dělat. Doprčit. Hele, balón. To je blbý, když nevím, co mám dělat. Jak se z toho dostanu? Doprčit. Máš pravý tlačítko a něco to... Aha, pravý tlačítko. Dej oba balóny, bowlingový koule, ne balóny, do těchto železných věcí. Abys to vyřešil, musíš... To mi radí. Abych vyděsil křečka, teď to už vím, proč mi to radí. A ještě mu říká myš. Jo, to je myš, aha. Pro mě je to křeček. Když tohle spadne, začne makat křeček, tohle to hodí tam. To si vyzkoušíme. Jo, takže tohle je splněný, jo, ale ještě... Co s tím druhým? To je nějaký komplikovaný, to jsem teprve v prvním opravdovém levelu. Teď bude něco s tím balónem. Asi ten balón musím odstřelit. Takhle. Ne, tak takhle ne. Takže dám sem, že to na nich spadne. No, tak to vůbec. Já to musím nějak odstřelit, protože tady bude
ale křeček připojený k tomuhle. Ještě ho musím otočit, aby hrabal na druhou stranu. Natáhnu ho co nejdál. Takhle bych řekl. A teďka nějak musím dokázat, že tady spadne balon přímo do toho, on to odpinkne a vyděsí ho. Je moc brzo. Máme to vejš. To ještě je furt málo. Ne, skoro, nebo jo. Těsně. Ještě o kousek vejš. No to ještě blbě, tak ještě vejš. Pohodně. To bylo moc. Ještě kousek dolů. Asi se to musí dát jinam, třeba sem. To je nějaký divný. Je hrozně nepodajený ten míč, sržu nám úplně k tomu. No tady se asi nic jiného s tím dělat nedá. Nějak to musím nakombinovat. Ale že by to bylo takhle náhodně, to se mi nezdá, je to tady vyvázet kam chci. Počkat. Co bych to tady takhle připravil? Jak to, že to uklouzlo? Stůj tady. No tak takhle blbě zase. No to tady, tady to se uklouzne. Nic k tomu jinému nemám. Jak by to šlo udělat jinak? To asi jinak nejde. Tamhle toho křečka jinam nedám. S tím nic neudělám, když je to tam zabednění. To můžu jenom zapnout. A vyjede koule. Takže tím bal... Ježiš, co tady? Co tady dělám? Teď já mu to můžu hodit na hlavu, ne? Ne, to je tak jednoduchý, až je to těžký. Pane bože. No, já jsem očekával větší obtížnost, no, samozřejmě. Jsem už napřed, no, je to jasný. Je to moc jednoduchý na mě. To je ten důvod, proč mi to nejde. Tak, co chcete? Musíš prasknout všechny balóny. Tak, co to tady dělá? Tady se to... On se nafouknul a napíchnul se na nůžky, takže to je vyřešený. Tady mám nůžky. Tady křiček, nevím, proč tady něco vymýšlíš. To nemůžu, ten je tam napevno. Tady něco rozjede. Když se to rozjede, k čemu mi to je? Vypadá, že mi to k ničemu není. Tady nějaký fukár. Míček. Sakra! To bude zase úplně jednoduchý, a tady zase budu vymýšlet něco složitýho. A to vypadá složitě, ale už. Nůžky. To chápu, že se na ně má nabodnout nějaký míč. Tak jsem asi skončil ve třetí. Balon. K čemu by byl balon? Když balon vemu, hodím ho tady na nůžky. Tak je zcvaknu. Ale vůbec dělat nemusím tohleto. Ale můžu to hodit na ten fukár ještě jednou. Už bude taky úplně k ničemu. Jo, on je sfouknutej furt. To je na nic, dejte to pryč. Tenisák. Tady to bych potřeboval odfouknout sem, aby se to tady semlelo. A tohle sem, aby se to taky tady semlelo. Jenže jak? Vemu fukár. Úplně jednoduše. Vemu fukár, ten otočí. Hodím mu něco na hlavu. A na ten druhý fukár, oni jsou tam dva. Aha. No jo. A k čemu jsou ty nůžky? Já myslel, že ten balon pojede nahoru, ale já to udělám takhle.
úplně jednoduchý, to říkám. Jdeme dál. Já jsem jenom nevěděl, že jsou tam tři fukary. Tak co chcete? Tvůj cíl je šoupnout bowlingovou kouli, aby spadla úplně mimo dolů, jo. Úplně ven z obrazu. Co je zase tohleto? Úplně dolů z obrazu, jo. Jako jaký asi ho tam teď vyndám? Co to udělá? Jo, takže to nahoře mi jenom ukazuje, jak to funguje, jo. To tam je úplně k ničemu, podle mě. Tady musím něco s tím vymyslet. No asi moc nevymyslím, ono se to tam nevejde. Se to nevejde a sem? Se to taky nevejde. Aha. Už to chápu. Tentokrát už vím, teď už mě to nenachytá. Tle. To skočí někam sem dolů. A tím jsem skončil, protože sem pod to nejde. No, uvidíme, co to udělá. Dobrý, to mi moc nepomohlo. Tohle spadne dolů, to se mi nelíbí, takže to uděláme takhle. A k čemu to bude? Taky nevím. To bude zase tak jednoduchý, že to nevím. Já to můžu otočit, takže tady to asi mám otočit, když mi to teďka nevychází. Kde je to otáčítko? Mi to nejde otočit. Jak to, že tady není? A tady je. Otáčítko a tady není. Protože je v rouře. Tak. Jo. Teď to tam jde. Aha. Tak to jsem nečekal. A teď by to šlo i sem? No jo, aha, no jo. To musím nejdřív otočit a pak to tam dát. Jednoduchý, to říkám jenom, neumím to ovládání, no. A teda cukatý je to šíleně. A zase to tam simuluje reálnou fyziku, že je to náročný. To bylo taky jednoduchý. Tak, použij boxovací rukavice, aby si sundal baseball. Cože? Baseballový míček tam nevidím. Tady asi. Nahoru do sem, jo, do těch železných trubek. Takže nejdřív to tady odpálím, co se stane? Přezeď, jo. To je jiný. Takže ono to tamhle spadne, takže tam můžu dát leda tohle. A ani to tam dát nemůžu. Můžu. Takhle, potom hodím dolů. Tam dám boxerku zase. Akorát ji otočím, to pojede sem. No, primitivní, tohle potřebuji otočit. A to není ještě všechno. Mi to přelítne, ne? Já si moc vysoko, radši to dám na milimetr přesně. A jaké je to? To zvadne vždycky. A jo, pohodička. Takže udělej něco s myší, která běží v kleci
aby si trefil tu klec s míčem. Cože? Aha, mám aktivovat tu myš. Tady jsou nějaký trampolíny. Předpokládám, že to vyletí někam sem. Sem. A sem. No, skoro. Skoro úplně přesný to bylo. To se mi úplně nezdá. Začítám trošku níž. To bude stejně odstupňovaný. No, ale nevím teda. Zajímavý. Kdyby byl ten křeček tamhle vlevo, tak teď ho to sejmu. Přijde, že je to moc blízko. Kdyby to k tomu křečkovi nedojde. Čekaj, tohle by mělo být, myslím, takhle. A možná se mi zdá, že to má být vejš. Jo, asi jo. Co kdybych to dal ještě vejš? To už je moc. A kdybych to dal takhle, vejš a dál. Ne, to je blbý. A takhle mi to stejně nevyjde. Takže to dám níž. Mám od voka, takhle to nějak našteluju. Což je úplně blbě, to vidím, že je to daleko a vysoko. To mi ale nevyjde. Aspoň nízko. Co kdybych to takhle odpálil tady? Jako z velký vejšky, jestli to rozjede pořádně. To není blbý. Tohle je nějak blbě. Skoro. Tady ty první tři jsou nějak blbě. První dvě spíš. Třeba to dostat kousek dál? Jak to sakra udělat? Tohle nevyjde. Ne, nějak haluzovně. Haluzoidně se to dělat určitě nemá. Tak abych se tam trefil takhle načisto, tak to musí být tady, že jo. Tak. Tohle je všechno načisto. Tohle už je trošku našpinavo. A co kdybych i tuhle dal dolů? Kousek dál. Takhle to určitě půjde. Moc, ale možná to taky bude stačit. Teď to jde. Ha, křeček vyděšený. Jdeme dál. Tohle asi nedohraju, protože tam bude milion levelů určitě. A hlavně si někde zaseknu a nebudu vůbec vědět, jak dál. Sedmý kolo. Jack in the box, to je nějaká krabice s nějakým šaškem. Asi tohle. Rozbije nějakou rybárnu, to je tu rybu. Jak to má rozbít, když je to vůbec děný. Jo, on vyskočí skrze, jasně. To je z toho vyskočí, zničí to. No a co se tady děje? Co se tady děje? Chápu, takže tady to musím... To musím otočit myš. Já ji nemůžu otočit, aha. A to asi nevadí. A tohle teda někam spadne, a odtamtud na křečka, tím aktivuju tohle. Vymalováno. Jasný.
Ostatně každý level má jinou muziku. Všechno, co potřebuješ, je prasknout balón. Musíš otočit ten větrák mlejn a vybrat, kterým směrem se bude točit. Tak co pak se tady děje? Tamhle to foukne a tím to skončilo. Jasně, takže sem dám toto, to je místo křečka. Tak to napojím na tohle. Pak to spadne sem dolů, tady to spadne na foukáč, který to posune sem. A k čemu mi to bude? Jak ho zničím? Jo, tohle ještě nejede. Počkat. To je nějak blbě. Co jsem tady nedomyslel. Tohle nejede. Proč to nejede? Jak to vypadá? No nejede to. Tady spadne míček, ale ten potřebuje... Ten potřebuje hejbnout s tímhle. Takže tohle půjde sem, teď to rozjede. Míček spadne na tohle, ale nevím... úplně k čemu. Že by to rozjelo ten balón? Co je? Co se stalo? Moment. Že se to točí na druhou stranu. Se má taky točit na druhou stranu. Ne! Takhle. Aha. Já už vím. Ne, nevím. Což to dám takhle nějak jenom do cesty? To je blbost. Jo, počkat. Jo, už vím. Tohle to musím otočit, aby míč jel na druhou stranu a tady spadne na tohle, to rozjede tohle a to rozemele. Rozemele to ten balón. Ježišmarja, zase vedle. Takhle kousek sem a teď to je hotový. Jestli to, no to je jedno, na kterou stranu se to vlastně točí. No jo. Tak, osmička hotová. Už mi to jde. A furt tam zatím jsou nový a nový věci, jak koukám, že budou furt dál. Takže mám všechny tři kýble dát dolů. Přestříhnout nějaký ty... Jak se to jmenuje? Šňůry. A začnu tím, že padá míček. Když tam hodím trampolínu. Zajímavé, jak to má v simulaci toho špagátu. Kam jde ten kýbl? A to třeba nevadí. Jako je dole, je. A teď jsem nekoukal na ten míček, ten ještě potřebuju. Jo, padá takhle, no to nevím teda. Tohle asi budu muset dát sem. Takhle. Jo, počkat. Tak to můžu dát takhle. Já myslím, že tam musím nějak nasměrovat ten míč. No, tak to je jednoduchý. Já zase čekal něco složitějšího. A to mě jenom učí teďka asi pořád. To je furt asi nějaký tutoriál, že mi to učí, že tady můžu přestřihovat a tak. Musím vystřelit se všema zbraněma. Tak co se tady stane? Vystřelí, zničí. Tak
Takže já zřejmě musím přivázat. Tam jsou kladky. Přivázat kýbl někam. Kýbl bych dal sem. Pak bych odsaď to natáhl sem, sem a ke kýbli. Co to udělá? Střelí? Vystřelí. No ještě mi chybí tamhle tahle zbraň, ta musí taky vystřelit. To je sice hezký, a kde já slyším? No to už žádný. Můžu to připojit ke dvou kýblům něco. Nemůžu. No tak já jsem to udělal zase zbytečně složitě. Protože tohle má být jenom takhle. A proč já to ne? Nějaká zrada. Já jsem myslel, že to bude jenom takhle. Ke kýbli. Ten kýbl dám sem. Úplně stačí. A mně chybí jeden kýbl, já mám pistoli. Tak to musí být tady, už to asi vím. Ne, nemusí. Ne, nemůže přímo. Což to tam, a pistole nepadá, ale to je blbost. Ne, já jsem zmáčkl druhý tlačítko, já jsem chtěl jenom zpátky. Vraťte mě. Dobrý. Tady. Já to nemám kam dát. Čeká tady něco. Proč to tady je? Nespadne tam ten kýbl. Nebo bost, ne? Bo jo, co on dělá? No on tam spadne a ježiš, tady v prostředku je taková věc úplně na nic a mě to nenapadne. Poč to. Ježiš. Teď to tam nedopadlo. Nebo to tam dopadlo, ale proč to? Tady to mám nějak blbě přivázen. Přivážu sem, ne? Nebude to vadit tomu kýbli. Nebude. No. No. No dobře. Cíl je zapnout všechny větráky. Musím přepnout tlačítka, abych tam dostal energii. Všichni jsou ze začátku vyplí. Musím nějaký větrák novej. Co se stane? Tohle jsem přepnul. Jak to, že jsou všechny vyplí, když tenhle je nahoře a tyhle jsou dole? Dal takhle, že by se to cestou nahoru zaplo. Aha, tak takhle asi ne. To by asi šlo, to se prostě v nějaký okamžik zapne. Jo, já když to tam připojím, tak ono... On je to k tomu připojený, že je to černý. Jo, jako že se tam zapojila ta zástrčka. Aha. To je zajímavý. A tohle se zapne samo. Hotovo. Všechny tenisové míče musí spadnout dolů do téhle děury, jo. Jsou normální. Generátory se začnou točit a začnou dělat energii. To víme, elektrický motor musí být zapojený.
Jo, tohle je generátor. Já myslím, že myslím myš. Co se stane, když to pustím? Tady to se zapne, začne to foukat. Jo, tohle mám jenom sfouknout tam, no tak to je, tady dám. Ne, tam nedám větrák. No, počkej, tohle to. Co je z toho generátor? Tohle tady, není to zapojený. Moment, tady natáhnu. Ne, to nenatáhnu. Proč je tam ten křeček? Rozhodně tam musí být. Tady je nějak moc věcí. Tohle zapnu, začne to foukat. Jo, to bude asi blbě tohle. Tohle začne foukat do tohohle. To začne točit tady tím asi generátorem. Jo, tohle vyrábí energii do těchto zásuvek. Z toho. To jsem tam zapojil, tak. A když, počkej, mě zajímá, když to zapím takhle vedle. Tak jde, i když je tam mezera, metr. Tak tím zapnu tohle, pojede balón. Aktivuje křečka. Ale tohle mi fungovat nebude. Protože tady potřebuji generátor. Do něj zapojím větrák. A to bude pohánět křeček. A je to. Akorát se mi to tamhle točí na druhou stranu. No. A je to. A je dobrý. Cíl je všechny kola, aby se točily ozubený. Svítící světlo na solárním panelu vyrábí elektřinu do zásuvek. Podíváme se, co to dělá. No, takže tamhle to rozsvítí a aktivuje tyhle ty zásuvky. A tady je žárovka. Tady je kolo, takže tím to mám posunout asi sem. Čemu to bude? Co je tohle? Baterka? Aha. Jo, jasně. Že baterku bych dal sem. A tu spadne ta koule. Se aktivuje a začne fungovat tohle. Ale ještě jsem tady nevyřešil tohleto. Chci zapojit sem. Takhle. Asi nevím, kterým směrem se to točí. Asi. Asi blbě. Asi tak, aby to jelo sem. Tady se to rozsvítí. Tady to zapne větrák. Tohle se rozjede. Tohle se rozjede. No a k čemu mi to je? Já už vím. Tohle se rozjede. Vlastně nevím, kterým směrem. Potřebuji, aby kýbl padal sem. A ten takhle přivážu tohle na kýbl. A tohle napojím sem a je to. Jestli ten kýbl bude padat správně. Jo. Už jsem se bál, že se to neukončí. Splněno. Mělo by tam být trošku víc vyznačený, kterým směrem se točí to kolo vždycky. Tvůj cíl je vystřelit všema kanónama. Potřebuješ otočit jednu lupu, aby světlo bylo zaměřeno správně. No jasný. Takže tady... To není sice lupa, ale světlo. A tohle je lupa. Musím zaměřit.
snad to jde. Předpokládám, že spadne tudy další koule. Zaměříme. Vyzkoušíme. Blbě. Stojí asi přesně proti tomu. Proti té baterce. To se moc nízko, ne? To musí být takhle přesně. No já ji mám v obráceně. Já mám tu lupu v obráceně. Jsem si říkal, že takhle přesně by to úplně asi nebylo. Tam jsem jí zase otočil blbě. Tam jsem jí měl dobře. Těžko by zraky. To je furt nový věci. 14. level a pořád něco novýho. Byl asi až do konce hry, furt něco novýho. Dynamit. Všechno, co potřebuješ, je vystřelit kanonem. Co se tady děje? Kýbl. Jasný, takže kýbl připojím tady na žárovku. Ta tady odpálí další dynamit. Ten vystřelí asi balón, ten spadne sem. Otočím ho. A lupou, kterou musím taky otočit. A je to. Já jsem to dal blbě. Já jsem to měl dát blíž. Bych ho odstřelil. Na správnou stranu. Rozjíždím. A za chvíli, až tam bude nějaký opravdu komplikovaný, tak dojedu asi rychle. Musím rozsvítit svíčku. Svíčku, jo. Jsou nějaký rakety. Jo, tady. Takže tohle se zapne, zapálí, vystřelí. Zapálí to tohle, odbouchne. Takže se na to podíváme. Tudy to padá, tam bych měl něco dát. Asi tohle. To otočím. To se mi nezdá. Tady má nějakou žárovku ještě. To nebude tak komplikovaný. Zase tady chci něco vymýšlet. Jo, takhle to určitě má být. Něco vystřelím nahoru. Ještě něco? Jo, to je žárovka tadle, aha. Jasně. Že tímhle tím, že on to na to spadne, tak já rozsvítím žárovku. Ta žárovka. Proč je tady ta raketa? Já bych to mohl takhle zapálit, ne? Dobrý, dal sem. A takhle to asi nezapnu, jo? Směrem nahoru. To je asi blbost. Říkám. Co kdybych? To dal sem. To mi asi taky nepomůže.
pomůže. Hele, já to udělal. A takhle se to asi dělat nemělo. Teď ta druhá raketa a tady ty věci mi zbyly. Ale dobře. Tak jdeme dál. Když mi to sežrali s navijákem. Tvůj cíl je zmáčknout oba... Cože? Oba něco. Jo, tamhle ty detonátory. A odpálit dynamit. Ujistí se, že vybouchnou všechny dynamity v hracím poli. Tohle, tohle. Jo, a tyhle chtějí taky. A... Co se stane? Vybouchne jeden, spadne to dolů. Aha. Tak to už bude asi složitější. Dám semhle. Takže tady udělám nějaký pohyb. Nějaký pohyb. Můžu to přivázat? To je sice hezký. Ale k čemu mi to bylo? Spíš na to by měla ta koule najet. Co s těma dle? Jo, ta pistole má vystřelit. Když vystřelí pistole, tak já už tady... Jo, počkat. Tady mám nějakou kladku. Tady mám jenom jeden špagát. No, jasně, to mám dát. Dobře, tak já to udělám, jak oni chtějí. Takhle. Sem a sem. Sem. A tady to musím podminovat, aby to vybouchlo. Tohle odhodí tu kouli a ta spadne sem. Tady to mám sice nějak divně zadrátovaný, ale dobře. Jo. Tak to byly detonátory, nová věc. Co pak bude teď? Kočka. Dostaň morta, myš, bezpečně do myší díry. Zemíš? Na spodní části vpravo, to je asi tady. A rozbitá ta... To není miska. Prostě akvárko. Nalákám kočku. Spadne dolů. To spadne dolů? Nespadne. Ale já to rozsekám takhle. Se to samo rozskáče. Že to vystřelí kočku, ona vyděsí myš. Co to je? To je jako řvala na tu rybu, anebo že jí spadla koule na hlavu. Rozjedu myš, asi. Spadne sem a tady vyděsí kočka. Ježiš. Jo, dobrý. Chytrá myš. Nepáchá sebevraždu. Dělej. Ponek si žral. A myslel, že myš bude rychlejší teda. On se tam vykračuje. Jakože se to vyleje to akvárko ve vzduchu a zůstane to tam, bude divný.
Takže kočky. Teď jsou tam nějaký opice. Cíl je, aby obě opice jeli na bicyklech. Oni nejedou. A najednou spadne koule. Ona jede. Tak na ní nesmí. Jo, ona se pak zpamatuje, tak je to dobrý. Ale tohle to spadne dolů, to bych měl za něco zatáhnout. Co tady ten míč? On to přepne. Takže co se tady děje? Ten míč zatáhne a stáhne tady tu zábranu, takže ona vidí banán a jede. Jinak nejede. Jo, jasně. Takže tohle je dobře. Já teď potřebuju, aby tady to sem stáhnul dolů a ona jela taky. Takže na to budu potřebovat. Oni chtějí, abych to tady dělal přes ty kladky, ale já to přece udělám takhle, ne? Taky to asi nepůjde, já dobře, no. Tak. Takhle. No, ale počkej, ještě, co když to udělám tak? Jenom jednoduše zase. Nebudu přistupovat na jejich hru. No je to. Tady myslí, že tady budu dávat nějaký rakety, ne? To bylo rychlý. Basketbalový míč musí přejet všechny mezery, abych to vyřešil, musím propojit něco, tady ty... Něco? Musíš taky natáhnout něco malýho, abych vyplnil jednu z děr nebo z mezer. Čekáte, co mi to říkalo, že cílem vlastně? Ten basketbalový míč přejet všechny díry. Takže sem. Dobře. Teď mám jednu houpačku, takže to musím využít. Co když ji dám sem, hele? Přejede to. Přejede. Dobře. Takže to přejede, tím pádem tohle půjde nahoru, takže tady to zmáčknu dolů. Myslím, není potřeba tady to sem dávat, ne. By mělo stačit. Nemělo, sakra. Tohle to víš, to asi nevyjede, že bych to nějak učítoval. Ne. Tohle přejede. Tady z nějakého důvodu. Mám tady ten kus? Měl bych to třeba takhle. To je asi... blbost, nebo není? To nevěde podle mě, no. No, sakra, to stačilo kousek fouknout do toho. Potřebuji nabrat rychlost větší. K čemu to je, tohle? To dal sem, tohle dal sem. Tohle by mohlo přeskočit bez toho, bez pomoci. A tohle je na prd. No úplně. Tady bych to dal takhle. To ani nedojde.
Sakra. Taky ne. Takže to musí být takhle. To se mi nezdá, že by to muselo. No tamhle se to zasekne, takže když jsem to dal takhle, tak se to jako úplně nezasekne, ale úplně mi to nepomůže taky. A asi se to zasekne úplně stejně. No, tady kdyby to šlo takhle vyplnit, tak to by asi pomohlo nejlíp. No, takže bych konečně zakysnul. No tohle, sem to prostě nenacpu, jak to musím nacpat někam sem. A nebo... Sem to je taky blbost. Tohle už jsem zkoušel. Nic to dát nejde, takže jedině kam to můžu dát. Je nikam. Hledám zatím pryč. Budu zjišťovat, jakou rychlost tady dokážu vyvinout. Nulovou, dobře. Tohle už jsem zkoušel, ale tak zkusím to ještě bez ničeho. Co tohle? Hele! To je sice hezký, ale... Já potřebuji ještě šlápnout na tohle, a to už taky na to nešlápnu. No, takže bych to dal sem. No tak co kdybych tohle otočil? Úplně na prd. No, mám tady problém. To bude zase tak jednoduchý, že to nevím. Co bych to udělal, jak jsem to dělal na začátku nějak. Tohle sem tak hezky pasuje do téhle mezery. Takhle zasekne, co to udělá? Jak se to zasekne? Ale tady to je taky takhle jako na té úrovni. Takhle. No tamhle ten nájezd prostě mi tady nějak nesedí. Kam bych ho dal? Proč je tady to spojený s tímhle? Co to má znamenat? Proč to tady tohleto? Nemá se to nějaké... Já nemám drápy. Můžu to připojit? Sem to můžu připojit. Jestli to nemá být jinak. Ono to má být jinak asi. No takhle je úplně blbě. Ne, on sem přijede, zmáčkne to. A tohle mám přivázat sem. To je hovadina. Tam už je to dole. Bych potřeboval ze zhora. A tohle jsem sem dal já. Ne, to už tady bylo. Jsem z toho blázen. Proč tam tamhle ta páka je vpravo? To je tam jenom tak? Tady to přejedu, zatáhnu. Co se stane? Se nestane nic. On se to ani nepřepne ke všemu. Když to odvážu, se to přepne. Jo.
prdel, takhle nějak. To nejde, no. Takhle, to je úplně vymyšlený, ale nejde to. No tohle je jasný, tohle nevím, to jako co to má znamenat, tohleto. Takže jediné, co mi přichází v úvahu, je tohle. Já jsem skončil. Co s tím? Je to na mě moc jednoduchý. Kdybych mi dal něco složitějšího, tak to udělám, ale tohle. Dejte to pryč. Taky dejte pryč. To je všechno, co jsem tady měl, jo. Můžu to nějak restartovat, jestli tady náhodou něco jsem někam ještě nedal úplně nesmyslně. Quit, restart level. Jo. Ježíš, on je tady ještě nějaký nájezd. Ne, není. Už jsem se lék, to je on, ten blbý. Tohle vede takhle, takže to mají nahoru. A takhle nahoru. No. A tohle to je tady k čemu? Na nic asi. Jen tam jenom... To je divný. Když to pustím, balon se rozjede, spadne dolů. Jediný, jak bych to mohl dát, aby to mělo smysl, je takhle. Aby to najelo na tu... Takhle by to tam mělo najet. Tady překáží všude. Když to spadne sem dolů, to už je blbý. Počkat, ono to jde otočit i takhle. Pomůže mi to k něčemu. To mi asi nepomůže. No, to je furt stejný. Co je tohleto? Ježíši, já to můžu natahovat. To mi nikdo neřek. Pane bože. Takže to zmenším asi. Takže to všechno jsem měl určitě dobře. Tohle to si dám sem. Jak jsem to tady měl, teďka už nevím. Takhle. Asi. To je. Já jsem to udělal blbě. Přivázal jinám, no, on se stává. Když se ta... Ona se otočí ta kladka podle toho, jako podle reality, to je zajímavé. No takže tamhle ta, tohle tady je úplně zbytečný, jenom aby mě to mátlo. No jo, tak tady jsem nevěděl, že se dá natahovat to lešení, no. Tak mám udělat, aby míč vylez po kopci nahoru a trefil sestřel kočku. Abych to vyřešil, potřebuji umístit myší ty klece, přes který přijede ten takovouhle. A tady už není nic novýho. Aha, to je zajímavé. To úplně nevěřím tomu, že by tam potom už nic novýho nebylo. Bych řekl, že... No dá takhle. Musím to nakopnout. Tohle jde taky roztahovat, už to vidím. Takhle se rozjede nahoru. To je furt jako víc do kopce a víc do kopce. Kam to až dojede? Sotva to tam doleze, takže tam musí být křeček. To bude celý, jo. To bylo jednoduchý. Ach jo. Kočka padající po zádech.
vypadá, že už nic nového nebude. Mám zničit všechny tři balóny. Všechny tři ze čtyř. Kolečka, který se otáčej, zničej jakýkoliv balóny, to jíme. Takže tři balóny zničit. Co se tady stane? Nic moc. Takže tohle zapne tady to točení. K čemu mi to je? Tady mám jedno kolečko. Čtyři pásy. Bych řekl, že tohle bude použitý na toto. Takhle. To je jedna věc. Potom kolečka nějaký. Kolečko se dá sem. To asi nebude fungovat, nevím, jestli to tak vymakaný takhle by mohlo. To rozemele tohle. Potom potřebuju pásy. Jenže jak já je aktivuju? Tohle zapne jenom tuhle opici. Ta opice rozjede tohle. Tohle vyletí nahoru. To by mohlo zapnout tuhle opici. Takže se mi to tady neto. Když to dám teda takhle. Taky nebude fungovat. Ono je to moc reálný. To musí mít zuby ve obou. Nejde to asi nějak natahovat. Protože ne? Proč ty kolečka takhle blbě tady? Takhle to tam sedí. Oni jdou napojovat prostě jenom ze stran. Ze čtyřech stran. No tak to nevím, k čemu to tady potřebuju. Si zatím dám stranou. Tenhle opice začne, můžu tam dát dva. Nemůžu. A tímhle mám napájet zřejmě tohle. Ještě mám dva, jo. Počkat. Nejdu nasadit na tohle. Jdou. Aha, takže tenhle tady nemá být. Jde ho pryč. Jde takhle. Ona šlape takhle, takže se to točí obráceně, takže jsem to zapojil asi blbě. No, věřím tomu, že to bude asi reálný. Počkat. Vytočí takhle. Ono to nejde jinak. Nemůžu to... Počkat, nezapne se tam již. Ne, nezapne. Tak teď jsem z toho jelen. Zapnu ty... Jo, já už to asi chápu. Dejte to pryč všechno. Taky. Sundejte to. Když ona šlape takhle, tak tohle se točí takhle. Tohle se točí v obráceně a to nechci. Kdybych to zapojil sem, tak tohle se točí takhle. Tohle se točí v obráceně a jsem na tom úplně stejně. Takže já tam musím dát tohle. Teďka opici zapojím sem. Tohle zapojím sem. To mi aktivuje tohle a tím jsem skončil. Tím můžu zapnout tohle. A je to. To jsou ty tři, že jo? A počkat, já zabiju jeden, druhý. A nic? Co se stane? Druhý. Tamhle ten odlítne. Třeba se taky zničí, když odlítne. Ještě mám jeden řemen. Jo, tamhle už to vidím. Jasný, já jsem nevěděl, že se dají zapojovat kolečka řemenem. Takhle. Je to. No, tak tohle bylo trošku komplikovanější. Ale poprvé jsem zapojoval ozubený kola, tak to je pochopitelný.
Tady něco. Ne, to jsou balónky. Cíl je, abych 3 baseballové balóny a žádný tenisový dostal sem doprava. Takže žádný tenisový. To je zajímavý. Takže já bych odprásk tohle. Teda tohle. Těma pistolema. Ale to musím načasovat takhle blbě. To se mi nějak nezdá. Teďka tohle zatáhne. To nebude jednoduchý tohleto. Ne, to bude jednoduchý, jenže já to zase budu dělat úplně tím nejsložitějším způsobem, to už znám. Tak to bude peklo. To tady budu posunovat po milimetrech. No přesně tak ne. Ještě do dálky. Jo, dobrý, takže jeden mám. Bylo rychlý nějaký. No tohle bude horší. Tam zkusím tenhle vrchní. Což už musím použít nějakou kladku. To jsem myslel, že ho to netrefí. To nějak... Co to je? Vždyť jsem to tak hezky vymyslel. Ten náboj ho strhnul sebou, on ho vůbec netrefil. Takže o milimetr to někam posunu, třeba sem. No. No ještě ten horní. Můžu to využít? Nemůžu. Spodne dolů. Když to tam dám, tak to nepotřebuju. Mohu fungovat takhle. Ne. No tak to jsem myslel, že neudělám takhle jednoduše, ale nakonec to šlo. Žádný balon nesmí chcípnout. Když to odstartuju, tak všechny chcípnou. Ne, tamhle ty dva, no tak to jenom takhle provážu, je to úplně jednoduchý, že jo. Takhle, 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 takhle. Bylo jednoduchý. Mě chtěli nachytat, nebo co? Tam je určitě minimálně 100 levelů. Jsem ve 25. Tak mám prasknutý dva napravo. Dali mi tuhle kouli, takže ta patří zaručeně sem. Jeden jsem prasknul. Tady budu muset dát. Čekám, co když takhle svážu do temnoty? Mi to nepomůže. Co když sem dám? Toto. Takhle to dám. To je na prd. Hm.
No. To je taky na prd. Ono to má omezenou dílku, tak... No, když tam sem, tak ono mi to ulítne, dáme na... na vpravo. Ne, ty kraviny tady dělám. Já potřebuji využít tyhle balóny, abych ho stáhnul tam. Si myslím. Takže... Kle. Tohle tady vůbec není potřeba. A tohle je tady k čemu? Tohle bude udělat nějakou haluzí, si myslím. Takhle ne. Tady bych tohle tady zaseknul. No, skoro. Ne, to je blbost tohle. To je taky blbost. To je úplně na prd. Když to dám sem, hele. Letí nahoru. To, co kdybych ho tady zablokoval nějak? By ho to tam stáhlo. Možná šlo. Já bych mohl tady ty balóny dát takhle. Tak bych je tady zastavil. Bylo by mi to k ničemu. No, mělo to sklouznout na druhou stranu. No. No. Takhle se to určitě dělat nemá. Co bych tenhle dal sem? Ježišmarja. Tak takhle to určitě nikdo nevymyslel. Ale funguje to. Ježíši Maria. Bowlingová koule musí spadnout dolů do jeskyně. Sem jo. Tam skoro už je. Jak to mám jako... Čím to mám udělat? Tady už je nějak moc nářadí. Už to začíná být komplikovaný. Takže tamhle nahoře tohle spadne, já dostanu jeden pohyb. Tímhle. Jo, já už vím, na co jsou tyhle šipky. Teďka s nima můžu listovat těma věcma dole, protože jich tam milion, no. Ježiši, opici mi dali. No tak tady končím, když mám 3 stránky věcí. Ale jde to vyřešit různýma způsobama, takže... A čemu to je, když tím dělem vystřelím? A hlavně já nevím, jestli na tuhle kouli platí vítr. Ale ono naštěstí snad se všechno nemusí použít. Můžu něčím udělat vítr? Nemůžu. Tak to je vyřešený. Takže pistolí to musím udělat. Tady musím mít pistoli. Jasně. Nebo ne? Já myslím, že jo. Takhle. Pistoli napojím. Tady k tomu, akorát, že ty kýble musím odstranit. Jo. Jak odstraním kýble? Přepálím to. Proč tady mám 2 generátory? Na žárovku, abych to přepálil. Jo. Takže já si vemu v opici. Počkat. To ale nevyrobí energii. A tady generátor nemám, já tady mám jenom točivý moment. Ozubený kola 3. Já jsem skončil. To bych potřeboval tady to přepálit. Tady dát lupu. To je asi moc na dálku, podle mě stejně. No, takhle třeba. To
přidat. To možná vejš. Takhle. A to stejně nepůjde, protože ono, než se to přepálí, tak to chvíli trvá a tohle už vystřelí. Ale to bych pak vyřešil. Nejdřív to potřebuji přepálit. Asi. Takže potřebuji to. Toto. Takže potřebuji nejdřív toto. Takhle. Potom lano, který na to zaháknu. Já potřebuji zaháknout sem, sakra. Ale ono to udělá dvakrát. Si myslím, takže by se to stejně povedlo. Potřebuji zjistit, jestli se to... No to už jsem zjistil, ono se to nepřepálilo. Zase nevím, jestli mám tohleto obráceně nebo nemám, nebo jestli je to daleko jenom. No, tak je to asi... A jde to vůbec? A teď zkouším něco, ani nevím, jestli to jde. A jinak na co by tady bylo světlo? Než na přepálení toho, ale na co jsou tady ty opice, ty pohony? Všechno na co? Počkat. Opice jsou na to, aby poháněli tohle. A potom ještě tohle. K čemu to je? Když to budou všechno pohánět. Ale aby odvezli tu kouli někam. A kam? Tady nám tady nemůže. Co mi to sem dali za peklo? Tohle asi neudělám už. To chce nějaký složitosti, nebo že bych to udělal nějak po svým zase. Tohle má být tady. A žárovka má být taky tady. Ale to mi zničí tohle. Nezničí, ale spadne koule. Nespadne. Toho kýble, kdyby spadla ta koule. To by konečně mělo smysl, k čemu je tam to dělo, že jo. Tak by se to rozjelo. Jenže já potřebuju... To trvá strašně. Potřebuji rychle ty kýble dát pryč. No, tohle sice hezky aktivuju. Tohle to zrušil. Tohle dal sem, aby to bylo rychlejší. Zkusím, jestli to vůbec jde. Počka, tohle zase ten kýbl nevyjede nahoru, když to tady bude překážet. Teď by to teprve mělo vystřelit. Jenže jak já tam zdržím takovou dobu tu kouli? Takhle se to taky nemá dělat. Já už vím. Já už to chápu. Kam padala ta koule? Já tam dám tamhle tu houpačku. Jenže ona spadne do toho kýble. Ne, nespadne. No tak to jsem vyřešil geniálně teďka, ale... Takhle. Potom bude stačit za to zatáhnout tímhle způsobem, jako proti, nebo je to tak vymakaný, že ne. Potom dám když tak tamhle tu kladku, mě to nevadí. Co to je? Kousek to posunu, no. Doufám, že ta koule to umí přepnout. Jestli to umí jenom tady ty tlustý. To bude blbý.
Můj geniální plán zklame potom. Ne, můj geniální plán zklamal. Oh, proč? Ještě to radši zkusím odpojit, jestli to není tím, že to mám zapojený blbě. Ale pochybuju. To by se natáhlo, jenom by to nic neudělalo, podle mě. Že by. Tak dobře, musím tam teda kladku. A v tom případě to je hotový. Bez opic, bez myší, bez ozubených kol, řemenů a všeho. Ušetřím. No je to tam? Heh. Tam složitě něco dělali, když se to dá udělat jednoduše. Trefit tu kouli tak, aby nespadla do toho kýble, to se musí umět. No. Tak všechny balóny mám zničit. A jsem na měsíci, takže tady bude blbá gravitace. Takže všechno, co jsem teďka, všechny ty odhady, co mám, tak to už neplatí. Počkat, na měsíci jako padají balóny dolů. No. Tak co pak mi sem dali? Dobře, takže když tohle to dám takhle, tak on sklouzne a napíchne se. Jo. Takže tady dám to samý, ještě to natáhnu, protože už to umím. Jo, počkat. Napíchne se to i tak, asi ne? Když to dám semhle, tak to asi nepřejede úplně. No, nepřejede vůbec, tak na to koukám. No, tak tohle si necháme stranou. Co pak tady máme? Boxerku. Tady máme nějaký pohony, nevím k čemu. Tady to přepnu, takže by mohla vystřelit pistole. Jo, to by mohla. Tohle jde dolů. To bych musel nějak takhle. To by se to tam musel vejít, no. Takhle to třeba vyjde. Jenže ono to zase neto, že jo? Sakra. Já tady nemám kladku, to je blbý. Co s tím? Tady má něco skákat? Tak tohle taky ne. Tady jsou nějaký kladky, aha. To jsem si nevšiml. Proč ho takhle blbě? Když to natáhnu asi takhle teda. Mají na mysli. Jo. To sice na mysli mají, ale... Moc to nepomůže. Že můžu zabít tohodle. Takže to už je zébli dva. A co teď? Když oni zebnou další pistole, by to nevyřešil. Co to byla ta pěstěvka? Když dám sem, tak
musím ze strany, že jo, do toho klepnout. Bude to vůbec s tím balónem? Jsem dal mu pixel vedle. No ne, tak přesný to není. Co když do toho střelím? Bude to aktivovat střelbou? Nepůjde to, neproletí tím balónem zase. Možná vím. Nevím. Jsem chtěl dát pistoli, že by do toho střelila a aktivovala to. Ta pistole je hrozně velká, to se sem nikam nevejde. Když se to... Teď... Hele, on to aktivoval balón. No jak to, že tam tento neaktivoval? Možná kdyby to aktivoval, to tam dal nějak líp, tak by to třeba šlo. Takhle ne. Kdyby ho to zabilo, on by pak propad. No, tím to teda nevypadá. No, tady to prostě nepůjde. To je zase nějaký cheat tohle toho, co tady zkouším. To je blbost. Pistole otočit nejde. Ona jde o to... Jo, ale to jde jenom doleva doprava. Já jsem se jako nahoru. A když ono to vystřelí... Teď. To je balon tady. To bych musel pistoli prostřelit tohle. Půjde. Můžu tam? No, nemůžu. Možná by to mělo být jinak. Mělo by to být takhle. A takhle. Ale to je zeď. To je zeď. To je blbá zeď. Co kdyby tohle jsem otočil a tím pádem to spadlo tamhle na tu trampolínu a vyskákalo nahoru. A třeba to spadne tamhle na to vozubený kolo, což asi těžko. No, to tam vyskáče, to je hezký. Co jsem tím dokázal? To teda nevím. Hlavně tohle je tady zbytečný. Tohle taky. Takže já to můžu ještě někam přivázat, ten balón. Ale kam? A nebo, že bych to přivázal na pistoli, balón. Tak jeho hovadina asi. No prostě pistoli, to je blbost, to bez kladky. To neudělám. Co když bych to dal sem? Se to zabije od ty nůžky, ta střela. Ne, se zabila úplně nějak divně. Ale tohle bych mohl dát semhle. Uvidíme, co to udělá. Nějak to zglíčovat. Jak to, že... Jo, ona ta kulka letí asi jenom kousíček. No, to mi pomohlo teda.
Proč vystřelila ta druhá zbraň takhle blbě? V tu samou chvíli. To je úplná hovadina. A tohle to k čemu? K čemu? K čemu? Nedá se na to napojit lano? Nedá. Tak to pak nevím, k čemu to je. To jsem z toho jelen. Jsem, když to takhle podložím. K něčemu to přivážu, aby to šlo nahoru. Půjde dolů. Co bych to přivázal k tomuhle? Aby to šlo nahoru. To je blbost, teď ono to nestoupá. Tady je blbá gravitace. No a když to udělám... Otočím. Už je natažený na maximum. A tyhle dva balóny spojím. Nedostanu ho tam na druhou stranu. On to zavřel ty nůžky. Tak to nevím. Co kdybych ještě vyzkoušel jednu věc? To je poslední, co mě napadá. Hele, něco se stalo. Ono to možná půjde. Co to má znamenat? Co to zbláznilo? Maria balóny, neblázní, máš jít dolů normálně. On se cvokne. Padej. No tak když jste mi zbláznil balón, tak co mám dělat? Jsem tak hezky vymyslel. Hele. Že on se zase netrefil, ježiši. Klidně se zblázni, ale umři. Normálně provokuje, on si stoupne před to. Před tu zbraň. No, tak se mi to líbí. A pak, že to nepůjde. No, tak tohle nevím teda, jak se správně mělo udělat a proč je tady ta trampolína a tady ty, který nejdou nějak aktivovat pořádně, leda střelením do nich. O co jsem se snažil, ale nějak... Jako vlastně nesnažil, to by šlo jenom tady z té strany. No nic, hlavně, že už je to za mnou. Cíl je šoupnout baseballový míč do každého kontejneru. Jo, to bych je hromada. A zase mi k tomu dali milion věcí. No, takže třeba tenhle, ten tam. Tohle bude padat, takže to spadne na tady toho vyráběče energie. Asi nájezd. To mi asi moc nepomůže. Oni zase chtějí, abych něco vymýšlel. Houpačka. To bude něco s těma houpačkama. Houpačkou můžu něco zapnout. Tak tohle už si myslím, že nevymyslím. I když všechny vypadají, že jsou na stejném principu. Každý má použít tu houpačku, zřejmě. Čili tam 5, 6.
tohle dám stranou. Ne. Jo. Tady mám jenom jeden posun. Co tady ještě? Už nic? Dvě skákadla. Tady jsem skončil, tentokrát už ale doopravdy. Jeden řemen, takže jednu posuvnou plošinu mám mít. Dva nájezdy. Asi na jednu a na druhou stranu. Čem? Tak to, tady jsem skončil. To bude zase úplně jednoduchý, protože stačí vyřešit asi jeden a už pak člověk ví. No rozhodně ani nevím, jestli tohle má padat na křečka, protože na něj může spadnout i tohle. A to asi nechci. No, začneme jezdit tohle. Abych dostal ten míč. To není na míč, to je třeba tady na tu velkou kouli možná. Jestli to nebude, abych tady nevymyslel něco jako, že to pojede, spadne, sjede šikmo, pak to vyskáče trampolínou a zase sjede sem a zase spadne a takhle to bude chodit furt dokola, ale to už je pokročilá inženýrská činnost tohleto. A co potom s tím, že já tady mám pět jenom tědlech. Míčku je šest. No, šest jich mám, no. Takže rozhodně u každého míčku se to má jak použít. A zřejmě se to má použít jenom jako šikmá plocha, protože k ničemu jinému se to připojit nedá. Spíš bych řekl, že se to má udělat nějak takhle. A sem se ten míček dostane a potom tam sjede. A nebo takhle. Spíš bych řekl, že takhle, takže když se tam takhle rozházím. Když nevím, jak to má fungovat, tak bych řekl, že to dávám úplně blbě. No počkat, oni jsou úplně jinak tady. No tak stejně vůbec nevím. Takhle jo. To ani nejde teďka. No, nějak to tam nastrkám. Protože někde tady to musí být. Takhle. No. A co jsem si tím pomohl? Asi nic. Kdybych dal ještě takhle sem blíž. Takhle blíž nejde. Trampolína. Dvě trampolíny. Nemají být ty trampolíny takhle tady pod tím. Tam by skákaly ty míčky. Asi ne. Oni mi to přepnou. A když to dám takhle, přepne to taky. Nepřepne, no. Už tam dojede. Hele, jeden se tam dostal. No, tak takhle se to stoprocentně nemá dělat. No. Ale dostal jsem tam tři aspoň. Vyskočit, kdybych to ještě takhle posunul, může to proskočit ze zdola nahoru, asi ne? No,
tam dostal dva. A oni asi mysleli, aby v každém byl jeden. No ale tamhle nahoru se stejně nedostanu. To je úplně nesmysl, co tady dělám. Ale vůbec nic jiného mě nenapadá, tady ta šikmá plocha. A mi přijde jenom, abych tady vytvořil... Možná ta koule, která by tady jezdila dokola, což je asi blbost, že by to vždycky přepla nějak. A ty míčky by tam potom dojeli. Já mám dvě šikmý plochy. Proč dvě? Musí být nějaký centrální tenhle ten systém s tou koulí, s touhle velkou. Se podívám ještě tady na návod, jestli v každý té díře má být jeden. No v každý, no, sakra. To je horší, než aby byly všechny někde v nějakých. No tak tady jsem asi skončil, opravdu. Když tohle dám na stranu, ty míčky si tady budou skákat furt. Nebudou, oni od sebe budou se zabíjet. Tohleto otočil a dal to takhle. Tak mi to bude na nic. Jsem se jako ze spoda, že by ten míček tam vylít, jenže oni se tady srazejí, zničí to všechno. Ta koule jede. To je záhada. Nám pryč. Já už vím, že to nevymyslím, ale... Když tohle nemůžu dostat nahoru, kdybych to dostal... Takhle by to tam zůstalo, a pak jde ze spoda, nebo tady, když na to spadne... Když to na to spadne, co se stane? Kam to odlítne? Do té díry? Do té díry, hele! To není náhoda. Takže mi chcete říct, že když dám tohle sem a tohle sem a na to spadne potom koule, tak to dolítne vždycky přesně do té díry, to je blbost. Spadne z jiný vejšky. Kdyby to takhle nějak popadalo a popstřílelo to tam. Teď jsem tam měl překážku. Ale ono to tak bude nakonec ještě. Pane bože, je to fakt. Ale co tady ty ostatní věci? To je tady jenom, aby mě to zmátlo, jo, ještě. Můžu zaházet. Ale to tam je fakt asi úplně všechno zbytečný, jenom aby mě to zblblo. Je to možný tohleto? To je podvod, ale... Tohle se takhle určitě mělo vyřešit. 100%. Baseballový míčky, aby spadly pryč úplně. Jeden míček. Aby úplně spadl pryč, takže musím zvednout všechny kýble. Jasný. Což znamená, že tohle připojím sem a hodím do toho kouli. Co se stane? Aha, už to chápu. Takže já to musím jenom načasovat. Tady není logika velká, ale časování. Tři míčky, jo. Tady musí být logika. Abych dal tenhle sem. Abych to vyvážil. To je fakt málo. Aha.
To je jenom pomalejší. A když to dám vejš, tak to mi taky nepomůže. Počkat, potřebuji vůbec tohle, jestli mě to tady zase nemate zbytečně. To víš, že to nepotřebuji určitě. Možná to tam jinak nedostanu, takže to musím tudy. Sakra. Proč tady to jsou tyhle ty věci takhle šikmo, aby to padalo sem? K čemu to je? Co tam tak pomalu bude kutálet? Nebude. To je pomalý. Teď to tam spadne a nic se nestane. To je zajímavý. Já už vím. To musím vyvážit. Jak tam spadnou oba, tak se to zastaví. Já bych to udělal tak nějak. Jo. No, tak to bych měl vyřešený tenhle jeden. Možná. Úplně se mi to nezdá, když to takhle natěsno. Ale jo, tam asi projede. No, ale jak vyřeším ten druhý? Ten tak nevyřeším teda. No tak tady taky nevím. Co s tím? Těžká koule, lehká koule. Co když tu kouli pošlu prostě tudy, projede tady, tady neprojede. Tak tohle by mě zrovna zajímalo, jak se vyřeší. A už zase mám pocit, že to nevyřeším vůbec nijak. Tamhle to bych, jako otázka, jestli tady to jsem dělal dobře, protože to mi přijde divný. Že je to tady tak úplně natěsno nahoře, že jsem to nemusel odměřovat. To je tohle úplně dole. Neměl jsem tam tyhle ty dát nějak jinak. Tady je to jako teplost, to by bylo zbytečně nějaký divně komplikovaný. A nebo je to chyták, že jsem ty dráty natáhal takhle, ty lana, a má to být úplně nějak nesmyslně. Ten, to je blbost. No, oni tam byli natahaný vlastně. Jo, co já jsem vůbec měl? Už jenom balóny jsem měl. No tak to nemusím ani řešit. No vlastně, oni jsou takhle už od začátku a když já tam hodím tu kouli černou. Jako kdyby se to mělo vyvažovat, tak mi dají přece dva a dva úplně stejný. Aby to byl stejný princip, a ne, že mi to dají takhle úplně divně. To nechápu. Dám si tady restart, abych viděl, jestli náhodou tam není něco. No nejsou tam ty lana, proč mi to teda nešlo odvázat? Takže se to udělám, má udělat určitě jinak s těma lanama. To mě tady láká, že je mám dát tak, jak jsem je dal. Ale podle mě jo, podle mě tak mám dát. Kdybych je dal nějak jinak, že bych spojil jiný s jiný, no tak mi to bude k čemu. Když spojím tyhle ve vzduchu, tak budou ve vzduchu a tyhle budou furt dole. No když bych tenhle a tenhle spojil,
Jde to vůbec? Aby tady nevymýšlel něco, co vůbec ani nejde. Nebo nějak obráceně to spojil. Bohužel to jde, no. To je blbý. A potom tyhle. Jsem v tom samém problému, akorát že jiným. A mohl bych spojit ty dva, které jsou ve vzduchu, tím bych vyřešil půlku. Ale už bych s tím nic neudělal dál. Hodím kouli sem. Se tam ani netrefím. Že tam nechce. Padej. To koliduje s tím lanem, jak to? Co to je za nesmysl zase? Ne, to nekoliduje s lanem. On se srovnal na tu kladku. Je to křivě. To musím hodit nějak do toho přímo. Sem. Je to tam zaseklý. Hele, počka. Možná se to má nějak zaseknout. A ne to tady vyvažovat. Kdybych to zasek ten kýbl tady o to. Ne, to je blbost. Taky nejde, to mi nevíde lano. Ale tady to bylo dobře zaseklý. Když zatáhnu. Ono se to díky tomu, že je to lano křivě, zasekne tady. To už je pokročilá matematika, tohle takhle nikdo nevymýšlel. To bude nějaký úplně primitivní. A tohle by se jaký mohlo zaseknout tady, ale to je asi moc dlouhý. Počkat. Zrušte. Tady mám, sakra, kazy. To chce spadnout, když vidějí, že na to skoro přijdu. Takže já musím dát ty lana na křivo, to je klíč k úspěchu určitě. Aby se to zaseklo. Tenhle kýbl může jít trošku dolů. Když to dám sem. To je asi blbost. Když to dal takhle a takhle. Tak je to blbost. Možná, když toto hodím kouli. To ani nevytáhne. Moc ne, no. Počkat, tak jinak. Kouli dáme pryč. Tyhle kýble bych mohl spojit. Aby tady viseli a nic nedělali. Což by mělo jít udělat takhle. Takže tímhle bych je měl vyřešený. Jo. Tyhle jsou vyřešeny. A teďka tyhle. No to nevyřeším, když jsou oba dalé, sakra. Musím použít právě tyhle, ty, co tam jsou ve vzduchu. Tenhle. Potřebuju ho dát takhle sem. Co kdybych to udělal tak? Sem dal kouli. To je zajímavý. A tam, kdyby dojel ten míček, tak jim spadne do kýble a stejně je to na part. Třeba by spadl dolů. Jo, že tam bylo mimo. On by to možná přeběhnul. Ale to zatím nechal. A teďka tyhle. Tyhle jsou moc... Teď není nic. Možná tenhle bych spojil s tímhle.
to bude úplně stejně na nic. Takže tenhle spojím. Takhle. To nikdo nečekal tohleto. A musím do něj naházet tenisáky. Povede. Jeden nestačí. No, to možná dát až do toho. No. Tahej. On to netahá. Tak hezky jsem to vymyslel. Rovně, když to pozdě neleze. Ale tady ty bych mohl vyvážit. Já je vyvážím. Počkat, to dělám zase blbě. Ty pryč. Takhle je vyvážím. Tohle tam hodím odsaď. To si tam mohlo procpat. Takže to musím zabrzdit později. Tak teď, jestli to tam neprojede, tak je to opravdu o pixel. Škoby zraky. Teď už to musí vyjít. No a co se stane tamhle dole? To zajede do toho kýble, to je jasný. Ale já bych ho mohl dát ještě ten tenisák k té kouli. On by to třeba kleslo. To snad není pravda. Kouli dám dovnitř. Nechci, aby tam okamžitě spadlo. No. Co to? Oni mi to zkazili úplně. Já jsem teďka hnul s tou koulí a teď už mi to nebude vycházet. No, když to říkám. Ale, se to zaseklo, jenže to neprojede. Tak, ještě níž. Co když do tohohle dám normální tenisák, co se stane pak? Když to bude takhle jinak zvážený, mám větší sílu. Stane se úplně to samý, no jasně. Co s tím? Že bych to ještě nějak jinak přivázal. Spadne z větší vejšky, neudělá to něco jiného. Tady tak blbě zasekne. Kdyby to jelo vejš, tak to krásně spadne dolů ten kýbl a je to vyřešený. Tady mohu zařídit tenhle tenisák nějak. No, je to úplně stejný furt. Ale tam neprojede. To vím, to už mám odměřený. To musím udělat jiný ten. To mě teda zajímalo, jak se tohle správně má řešit, protože jestli tohle to vyřeším tímhletím haluzoidním způsobem, tak teda nevím. Nebyl post. Tohle bude ono. Teď je to přesně. Takhle jsem to chtěl udělat. Ne? Kouli.
A je to. Takhle se to dělá. To vypadne někde ve sklepě teďka. Ten kýbl. Jestli se to přetrhne po půl hodině, než to tam dojede. No je to. No tak takhle se to 100% nemá dělat. Ale je zajímavý, že nějaký ty levely jdou udělat takhle haluzoidně. Co to je zase za muziku? Balóny mám zničit. To vypadá jednoduše, ježišmarjen, že tady mám 1000 věcí. Tohle spadne, jasně, takže tam musí být tohle. Kdyby to vyděsilo kočku. Ta na to šlápne a něco se stane. Ten balón odlít. Tahle muzika tam ještě nebyla? To je po každý opravdu jiná? Asi. No co s tím balónem? Tohle teda už... Už jsem říkal aspoň třikrát, že už to opravdu nevyřeším. Teď chápu, že roztočím ty kolečka a rozmixuju tamhle ten balón, to je jasný. Ale jak rozmixuju ten druhý, to teda nevím. Já ho tam můžu ucpat. A jak ho pak zničím? Možná když sem dám to... Tak to mi taky nepomůže, že bych ten balón jako... Hlavou odjel sem. No tak tady teda nevím. Tohle je jenom, abych to mohl nasměrovat, to jo. A nebo přepnout. Zapnout pás. Lano. Abych mohl tímhle něčím přepínat. Tohle aby mohlo točit. A tady je šikmá plocha. Bych potřeboval ten balón dostat sem? Dolů ho přece nedostanu nějak. No, tak tady nevím, tak tady jsem opravdu teďka už skončil, protože vůbec nevím, jako, jak mám zničit balón. Jak ho mám dostat dolů. Že bych ho dostal ještě nějak sem, to bych možná tušil. A co je tohleto? Prostě nějaká zeď jenom. Můžu do toho zapojit? Ano, nemůžu. Jak ten balón stáhnout dolů, to nevím. No tak tohle je konečná. Tak do jakého jsem se dostal? Do 30. Jestli jich tam jenom 30, tak určitě ne. No. No tak zajímavý je, že v každém levelu nová muzika. Aspoň to tak vypadalo. Každopádně tuhle jsem ještě neslyšel. Potom bylo zajímavý, že asi prvních 10 levelů, možná víc, možná 20, tam byla pořád nějaká nová věc. Že to ještě hraje. To nejde úplně zničit. Co tady, ještě bych tady mohl vyzkoušet tu free hru, ale to si asi sám tam budu řešit, co chci. No, můžu vytvořit, co chci. Daj mi k tomu všechno. Aha, to už jsem, já už čekám, co se objeví a ono nic. No, takže tady mám všechny věci, aspoň se podíváme, jestli by tam bylo ještě něco novějšího. Si myslím, že ne. Solární panely, dynamit, raketa, klec, to tam byla jednou. Míš, a něco mi lupe ve sluchátkách. Asi ta muzika. Ještě je tam nějaká divná. Tohle už je prostředí.
To v celé hře bylo jenom tohle prostředí, tady ty čtyři věci, jo. Vlastně tři typy. Se nevšim. A díky tomu to bylo přehledný, jo. No, tak to je všechno. A quit, to se úplně vypne a do hlavního menu se nějak jako nedostanu, jo. Puzzle select, podíváme se, kolik je tam levelů, jestli to půjde. A typu 100. Jo, jsem se dostal sem. 42, 63, 84, 87. Takže ani ne 100? Cože? Cože? Tutoriál? To mi chcete říct, že jako 21 levelů byl tutoriál. To bylo asi těch 21 levelů, kde mi to ukazovalo furt nový věci. A jenom tohle byla normální hra, no, to jsem se moc daleko nedostal teda. A tady bych mohl teda ještě jít na další. A tady na ty už nemůžu, na ty červený. A na ten zelený. Ten zelený můžu. Pět zbraní. Aha. Vystřelit ze všech těch pistolí. To bych zvládl určitě. Čekaj, já zapnu tu muziku. Lupe mi to i takhle. Lupe. Takhle to buď nelupe, anebo to není slyšet v té pozice. A teď, že jako grafika vypadá strašně, ale je to docela hratelný. Cukatý je to strašný, že to nestíhá. Kor, když je tam toho víc. Ale vypadá to, že to simuluje nějakou tu gravitaci. A vlastně to spojení těma lanama docela jako dobře, docela propracovaně. A propracovaně to teda nevypadá, ale aspoň je to přehledný, že to pozadí tam nejsou, já nevím co všechno, nějaká různá grafika, ale je to prostě jednobarevný, takže člověk vidí. Ale co mě vadilo, a nevím jestli to je úmyslně, anebo asi to bylo podle mě úmyslně, v tom jednom levelu, jak jsem tam musel dávat tady ty houpačky všude a ty balóny takovýhle, umístit těch 6 balónů do těch Rour, tak tam mi vadilo to, že oni mi naschval podle mě dají spoustu různých věcí, který si mám jako myslet, že tam mám použít. A přitom je vůbec použít nemám. A měl jsem tam dát jenom ty houpačky a to bylo celý vlastně. Takže člověk potom je tím zmatený. Kdyby tam viděl, že má jenom houpačky, tak vím, že to mám nějak nakombinovat a je to. A když tam vidím i ostatní věci, tak jsem si myslel, že je mám použít nějak. A vymýšlel jsem tam 100x složitější věci, které vůbec nebyly potřeba. Mně by se líbilo zase na druhou stranu. Jako líbilo by se mi, kdyby tam byly jenom věci, které jsou k tomu potřeba. Ale na druhou stranu zase možná díky tomu jsem to dost často udělal úplně jinak, než oni přemýšleli, že to půjde. Třeba ty kýble teďka na konci, to jsem 100% udělal úplně jinak, než jsem měl. No, takže zajímavá hra, no. A docela bych řekl, jako jak mám tu create, tak jsem říkal. To je podobný. Ale moderní, nebo moderní, už to bude nějaký asi 15 let starý. Normálně 3D grafika, myslím, nebo 2D v tom bylo, taky nevím. A prostě hezký, propracovaný. Ale takový nudný, bych řekl. Tohle mě docela bavilo i víc, bych řekl. Je to sice pomalý i v menu, protože tady ať udělám, co udělám, třeba se dostanu do hry. Teďka pravým tlačítkem chci zpátky, ono to čeká. Takovou dobu, než se to sem dostane, nebo když se načítá další level. Já nevím, tam není ani nic k načítání, to podle mě ani nic nenačítá, jenom to prostě se staví nový level. Tak kliknu na to tlačítko a už to kliknutí na to tlačítko je pomalý. Ale taky je možný, že je to tím emulátorem, to nevím. Je to možný. Takže zajímavá hra, no. Taková jednoduchá technická. Tady to přepínání. I to kliknutí na tu šipku je pomalý, já zmáčknu a ono potom, až se to teprve promáčkne. Mohlo by tady být nějak jako zvýrazněný, jestli je tam nějaká další stránka. Člověk tady vidí jenom tady těch 5 věcí a pak tam můžou být ještě další stránky s dalšíma věcma a to už není vidět a můžu na to zapomenout a pak tady můžu koumat, jak to udělat tady s těma věcma, když mám ještě na další stránce jiný. No takže to by bylo všechno. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, vybrat si případně hru na přání, jako to udělal tady pan Péro dole,
s touhle hrou, tu zahraju podobně jako tuhle. A už jsem si tady u té minimálně třikrát myslel, že se za ten level nedostanu a nakonec jsem se dostal. Ale na tenhle poslední, co tam byl, tak tam si opravdu myslím, že nevím. Tak se uvidíme příště u dalších her. Ještě bych to musel nějak vypnout, ale to budu muset schodit a vypnout teď. Tak příště.